taková. Pepu už vlastně sleduju dost dlouhou dobu a troufám si říct, že jsem možná první, kdo vůbec četl jeho osobní příběh, takže tak nějak sleduju ten jeho vývoj. A úplně mě fascinuje, jak dovede, s jakou pokorou dovede předávat svoje myšlenky nám, kteří ho tak rádi vnímáme a posloucháme. Dnešní seminář byl úplně skvělej, super. A pro mě jako člověka s trošku nižším sebevědomím byl úplně tím největším aha momentem moment, kdy jsem si tento šíp napíchla sem na krk a svým vlastním krkem jsem ten šíp zlomila. Bylo to úžasné. Pepo, super, díky.